Takže zdar lidi, zdraví vás BD, no a dneska si řekneme, proč tak dlouho nevyšel song. No, takže je to hlavně kvůli tomu, že jsem měl zápal plic. A v ten den, jako v pátek, co nemusel, ale chtěl jako zase jít ke mně Runsize a natočit se ten další song, tak mě bylo blbě. Nebyl jsem ve škole a tak. No a já, tak jelikož ještě mi doktor říkal, že mám zůstat doma, tak jsem furt teďka celou dobu doma a i od teďka tak půjdu do školy až příští pátek. No, a to by nebyl až takový zase problém, že jo, víte co. Ale stalo se to, že já nevím, jak to říct prostě, že já jsem rozklikl svůj kanál na YouTube, jo. A sorry. No, to je. A prostě viděl jsem tam prostě nic. Neměl jsem tam ani jedno video, prostě neměl jsem tam profilovou fotku, neměl jsem tam song, ani VIP v účku, ani je to na světě, ani rozbalování jako toho mikráku s reprákem. Tak, to jsem chtěla říct. No a neměl jsem tam prostě ani profilovou fotku, neměl jsem tam ani jeden odběr, ne? A na druhý den tak se dozvím, že to tam zase je. Tak jsem si říkal, to je nějaké divné. A taky, že to bylo divný, protože já jsem furt byl na jiným účtě, jako byl jsem na jiným účtě, YouTubeovým. No a takže tak. Takže už je to vyřešený jako toto. A teďka plánujeme teda s Runsizem ten nový song. A nechci vám nějak napovídat, co to bude, jo. Ale asi to dáme do nadcházejících. No, jako premiéra. Takže nevím. Ale nechci vám nějak jako radit. Takže tak, jo, a ten reprák s mikrofonem funguje, sorry, jsem vám nenatočil ten part 2, ale to nevadí, teď vám řeknu, jak to funguje, prostě musíte zapnout ten jako reprák, dát tam ten kabel od toho mikrofonu, dát do toho prostě taky ten kabel do toho mikrofonu a prostě můžete normálně mluvit, jo. Takže tak a je to fakt dobrý, využívám to hodně na svou ségru, protože jí prankuju. No a takže tak, doufám, že prostě Mira, k čemu jsem se ještě jako Mira, což je Runsize, chápete? Tak prostě tak taky prostě měl jako silný horečky a prostě byl taky nemocný, taky byl na hromadě a furt je, ještě ten další týden, ne tento, ale ten další, tak taky bude doma, což budu já taky, akorát v pátek bez něho budu muset vydržet a potom plánujeme teda ten song a doufáme, že se vám bude líbit, nebudu vám říkat ještě ani jméno, ani nic a tak jo, toto bylo asi všechno, co bych vám chtěl říct a vyjádřit se k tomu. No a vidíme se u songu. Zatím čus.